Dobrý den, přátelé, vítejte na dnešním videu. Chtěl bych tady přivítat exposlance za Pirátskou stranu, Tom a mého kamaráda, Tomáše Vymazala. Ahoj, Tome. Čau, Martine. V dnešním videu bychom si chtěli tady probrat, co si myslíme o HHC kanabinoidu. Čili o hexahydrokanabinolu. Přesně tak. Jo. HHC. HHC. Je to takový jako velký téma, bych řekl teďka, co se týče v tom konopným světě. Jo, opravdu se o tom hodně mluví, hodně se to i užívá. To jo. Vysvětlil bys nám tak nějak jako, co je HHC teda? Jak to vzniklo? Pokusím se o to, já nejsem bůh jaký chemik nebo tak, ale... Ale řekl jsi to hezky, už jsi řekl chemik, takže to není úplně jako z rostliny? Ale ono to v té rostlině, pokud já vím, je, ale v nějakých stopových množstvích to prostě vzniká při syntéze tetrahydrokanabinolu, tak to prostě předpokládám s nějakou pravděpodobností vzniká jako takový side product prostě, takže... Ale to, to jo, ale když vám někde píšou, že to je HHC 100% derivováno z rostlin, tak je to lež jako věž, to by stálo milion korun třeba, prostě jako na cartridge bych řekl. Chcem tě říct, že to by se asi nevyplatilo vyextrahovat takový množství. To byste museli vzít kytek a kytek a kytek. Takže jestli to chápem na tom českém trhu dobře, takže u nás se dá koupit, dá se říct, buď polosyntetické konopí, anebo někdo jsem i slyšel, že už je i, dá se říct, plně syntetické to konopí. Je to možné? Myslíš to HHC? HHC. Jo, jo, no, jako já bych řekl, že je to vlastně všechno, jo, ne, jako jo, pokud polosynteticky říkáme tomu, že to vychází z kanabinoidu, který je z rostliny, čili z fytokanabinoidu nějakého, buď z CBDčka nebo z delta 8 THC, a pak se to chemicky mění dál, tak to tomu bych teda říkal polosynteticky, tak pak bych čekal, že vlastně všechno je to polosyntetický. Jako někdo to určitě umí vyrobit tu molekulu úplně od nuly, ale myslím si, že by to bylo zase zbytečně drahý, než si vzít CBD, který je strašně levný a předělat ho. Já si to teda představuji, že oni, že taky nejsem chemik, ale prostě vezme se CBD izolát, což je bílej prášek, nějak se smíchá s vodíkem a nějakou degradací tam vznikne ta chemická reakce. Je to tak? Taky si to představuješ? Já si to teda představu podstatně složitější, i podle toho, co jsem slyšel. Já jsem to chtěl říct takhle jednoduše právě. Rozhodně bych neřekl, že se to míchá s vodíkem. Každopádně jo, je tam... Jako je to složitá reakce, pokud já vím, prostě, tak na to právě potřebujete mít cisternu prostě s tekutým vodíkem někde jako k dispozici například, a to je třeba jedna z těch složitých věcí, ale... Tak, ale jo, no. Teď jsme přišli teda na to, že to přesně není tak. Úplně jako, to, co se tady na českém trhu objevuje, není úplně jako přírodní látka, není to vlastně vůbec přírodní látka. A co si o tom myslíš vlastně, trh je tím zaplavený, všude vidíš HHC medvíci, HHC cartridge a... Někdo u toho má napsaný, není pro vnitřní užití, někdo to tam samozřejmě jako i prodává pro vnitřní užití, což jako ten zákon si myslím jako úplně neumožňuje. To rozhodně neumožňuje, no. To, co jsme vlastně neřekli ještě, je, že důvod, proč HHC vlastně tak moc frčí, je to, že to má do té míry podobnou chemickou strukturu, že to v našem mozku nasedá, nebo v mozku savců nasedá na ty stejné receptory jako THC, takže vlastně... Ono to teda na ně nasedá s nějakou menší silou, bla, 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 ale je to prostě, vlastně vás to zhulí, abychom to řekli úplně polopatě, jenom vás to zhulí třeba z poloviny nebo ze třetiny tak silně jako THC. Tak dejme tomu, já jsem si tady koupil v obchodě tuhle tu cartridge, má to HHC 96%, 4% jsou terpeny a musím teda říct, že opravdu člověk si z toho potáhne dvakrát, třikrát a... Je to opravdu jak asi jak to THC, jak všichni říkají, no? Jo. Že opravdu jako je to tak silný, až je neuvěřitelný, že je to svým způsobem legálně prodejný a... No když ono zase, to je přesně to, co znamená legální. Ta slovo je hrozně zrádný, no. Jako rozhodně ti to nemůže nikdo prodat s tím, aby si to takhle užíval. Tak. Stejně jako my tímhle s tím videem rozhodně nikoho nenabádáme k tomu, aby to užíval. Proč se to nesmí užívat ten? A já to tam no měl napsaný. To zase prostě není pravda. Užívat si můžeš, co chceš. Jenom ti to nesmí nikdo doporučit. Tak jasně, když si něco koupím, tak je na mě, jak to spotřebuju, ale no. Když jsem si to koupil, tak na tom bylo vyloženě napsaný, není neužívat vnitřně. Ano, není to určeno výrobcem k vnitřním užití. Přesně tak. No. A ještě tam bylo napsaný sběratelský kus. Což je úplná blbost, ale chápu. Jo. Takže svým způsobem je to takový špatně nastavený, bych řekl, protože...
A ono to je vlastně ten stav, ve kterým jsme, že jo? Ono to vlastně není nastavený, ono to vlastně není regulovaný. To je přesně to, co my potřebujeme. Potřebujeme regulaci prodeje kanabinoidů. Jo, vlastně už asi až takhle široce bych to pojal. Protože tak... jako, jakmile bude zlegalizovaný prodej THC, tak potřeba prodávat HHC nejspíš vymizí. Ale pokud ne, tak je potřeba, aby někdo stanovil podmínky, za kterých se může dál HHCčku prodávat. A to je potřeba tím pádem takovou regulaci nastavit. Tak dobře, a tobě třeba osobně, jako řeknu, fanouška klasických kytek konopí, neuráží tě, že na českém trhu se vlastně lidi zaplavujou tímhle s tím syntetickým konopím? Jo, tak to mě... na to přecházejí vyloženě? To mě rozhodně jako uráží, to rozhodně jo, jenom prostě takových věcí je, že jo, na světě, to by se člověk zbláznil. Takže spíš si říkám, že jestli je nějaká moje role v tom, tak říct lidem, jak zjistit, jestli jejich HHCčko neobsahuje nějaký těžký kovy. Kdybych jako, jo, měl na to už přichystanou metodiku, tak ji šířit. Stejně tak bych rád prostě, aby lidi věděli, odkud se to HHCčko prostě vzalo, jestli je z Číny, nebo jestli ho někdo vyrábí třeba u nás, nebo někde v Evropě. Tím chci říct, jak je to neregulovaný trh, tak tam vlastně může být jako spoustu různých věcí. Tam může být cokoliv. Já jsem třeba nechával otestovat jednu, dostal jsem stříkačku s HHCčkem a s tím destilátem prostě a dal jsem to kamarádovi, velmi zdatému chemikovi, který to otestoval, a řekl mi, že to obsahuje olivetol, což je jako mimo jiné karcinogen, jo, a prostě a věc, kterou byste v životě neměli prostě v těch dávkách, ve kterých to tam bylo, užívat, takže zvláštně vaporizovat, prostě nás, jo, takže prostě a to je... Je to taková ruská ruleta teda? Je to dost ruská ruleta a já nechci nikomu vymlouvat užívání HHCčka, to fakt není můj cíl. Můj cíl je jenom vám říct, že to prostě jako není to regulovaný. Prostě nevíte. Já tady trošinku vidím, za mě tady jedna výhoda velká. Já si říkám osobně, že jednou si zákonodárci řeknou, hele, pojďme to zlegalizovat. Proč tady budeme mít, řeknu hloupě, bohužel jsou prodejní automaty, kde už se prodává, řeknu, i to HHC, třeba i předbalený, řeknu, jointy, oleje, medvídky se dokonce prodávají a bohužel si to můžou koupit i děti bez občanky. Tím, jak je to neregulovaný, jak to není nějak nastavený. Takže říkám si, že zákonodárci si jednou řeknou, pojďme to zlegalizovat, už jenom kvůli tomu nemít tady polosyntetický konopí, pojďme tady dát to normální, čistý konopí, to přírodní. A ještě ho třeba dejme tomu nějak lehonce zdaníme. To říkáš moc dobře, no. Pro mě vlastně to HHCčko dneska představuje hlavně takovou jako záruku, že k legalizaci toho normálního konopí určitě dojde. Dokonce takhle bych to řekl. Protože kdyby ne, tak tohle to se bude jenom jako dál stupňovat. Oni už se policajti nechali slyšet, že by rádi HHCčko taky zakázali, jo. Tak dobře, zakážou HHCčko. Co se stane? Přijde HHCT a HHCP a já nevím, jak se další HHCO. Tady ty další molekuly, které jsou převážně několikanásobně silnější než HHCčko. Takže vlastně jako zákazem HHCčka, tak jako to by the way bylo se všema zákazama návykových látek v historii, se ta situace jenom zhorší. Protože přijde něco horšího. Dá se říct, že to HHCčko je sem jako zaplavený z Ameriky? Teďka hlavně? Já třeba, co jsem se potkal s HHCčkem, tak bylo třeba z Makedonie. Makedonie. Takže jako rozhodně bych neřekl jenom. Určitě je spousta, nebo dokonce možná většina ho bude ze Spojených států a z Kanady, ale jako oni nemají až takový důvod co vyrábět, že jo? Oni mají legální THCčko a THC je silnější. Takže kdo by chtěl HHC, když může mít THC? Já mám pocit, ale... že to udělali schválně právě, aby zaplavili ty trhy tam, kde to není možný, že se snažili prostě něco vymyslet. Jak to tam dostat? A asi to vymysleli velmi dobře, protože jako ten trh se zaplavil velmi rychle. Jako okay. Musím říct, že na to HHC se neustále někdo ptá. Takže nevím, co tím lidem mám prostě říct. Jako to, co jsme řekli asi my, s tím, že prostě je to trošku ruská ruleta. A vy teda něco s HHCčkem prodáváte? S HHCčkem jako neprodáváme, protože nevíme, co od toho jako čekat. Já osobně jako říkám, nejsem toho, že bych jako řekl, zakažme to vůbec ne. Jako... Ale netroufáš si to jako businessman prostě prodávat? Nevím, jako ano, nevíš, co to těm lidem udělá, jo. Si tě nedivím, no. Nelíbí se mi právě, že některý ty weby už opravdu jako prodávají, řeknu ty HHC cookies, HHC a napíšou tam mňaminka bez lepku. Jo, a teď si vem, že opravdu tam je třeba 35 mg něčeho toho HHC, koupí si to paní, babička,
bude jí 80 let, bude mít nějakou srdeční arytmii, tak jí můžou i zabít, jako si myslím osobně. Že... No, nebo jí minimálně přivodit jako 12 hodin fakt nepříjemného stávku. No. Jo, jako to... To jo, to jo. A hlavně jako, jak se pak tváří, že to je sběratelský předmět, když je tam vlastně mňaminka bez lebku. To si... už jako chcou potom tvrdit komu, že to je sběratelský předmět. To si máte dát do ledničky a každý den se na to chodit koukat. Jasně. Jo, jako je to hodně blbě nastavený a... A ten trh je opravdu tím zaplavený a co si budu povídat, nevím, jestli jsi to vypozoroval, ale teď byl Canafest v Praze, což jsme se tam viděli, že jo, a já osobně si tam tam byly snad dva stánky, kde byly normální, řeknu, technické konopí v biokvalitě. A zbytek všech těch konopných květů byly prostě nastříkaný tou polosyntetikou, jako už tam nikdo neměl čistý květy skoro. Je to tak, cartridge vlastně, který tam minulý rok byly CBDčkový, tak tentokrát byly nahrazený HHCčkem. Toho tam bylo fakt strašně moc, no. To je další věc, že potom lidi neocení vlastně, řeknu, ty legální extrakty z těch našich legálních kytek, z technického konopí, který vlastně, jak ty říkáš, ten CBD extrakt, který funguje taky skvěle, ale lidi jsou prostě zblblí tímhle s tím, protože, co si budeme povídat, asi je to trošku víc oblbne. Já se jim zase nevedu divit těm lidem, že jo, protože jako... Že jo, ty obchody ty prodávají to, co lidi chcou, to, co se prodává. A lidi proč to chcou? No, protože to jako něco dělá, že jo, takzvaně. Mě by dneska, kdybych si já měl, kdybych byl pacient konopnej a neměl přístup prostě ke svému konopí, tak bych prostě měl tendenci míchat si HHC destilát do nějakých jako fakt parádních třeba 30% CBD kapek nebo 20% nějakou něco, kde je ideálně s 1% THC, to bych si pořídil a doma si to smíchal a vyrobil si takovýhle jako léčivo pro sebe a vlastně bych si připadal, jako, že to je možná i ekonomicky velmi, velmi výhodný oproti tomu chodit za doktorem a zkoušet to sehnat někde. Určitě. Z lékárny. Takže vlastně se těm lidem fakt nedovedu divit. Je smutný, že nutíme prodejce se tvářit, že to jsou sběratelské předměty, když přitom všichni vědějí, proč to prodávají. Mm-hmm. A je smutný, jako, že vlastně nemáme teda zlegalizováno, nutíme ty lidi vůbec teda chodit pro HHCčko, ale tak já myslím, že se to vyvine. Přesně tak, jak říkáš, ono až když to konopí se rozjede normální, tak já si myslím, že to HHCčko bude takhle pod stůl a nikoho to ani nenapadne, jako proč by to užíval. Přesně tak, jo. Přesně tak. Každý chce prostě přírodu. Já si to taky myslím, no. A my v obchodě prodáváme zelíčko, jo, my tam neprodáváme glutamát. Jo, takže já si myslím, že ten názor na to máme asi oba stejný. Vidím tam jenom tu budoucnost toho, že by to díky tomu se mohlo trošku jako to konopí naše pozvednout. Je to tak, je to tak. A to je tak všechno, co na tom HHCčku asi vidím. Jo, jako určitě nějaký smysl třeba to bude mít. Doufám, že na to budou jakoby nějaký víc jako výzkumy, protože nikdo neví, jako když to budeš řeknout třeba ten pen, budeš užívat třeba 3 roky, který se samozřejmě užívat nemá, ale když toho člověka to napadne užívat. Nikdo neví, co třeba za ty 3 roky to dokáže jakoby v tom těle. No, takhle, já si myslím, že... Není to registrovaný jako kuřácká věc, to je no právě to, ono. No to není, no, to je pravda, no. Jako v tomhle, co bych ti mohl podepsat, to, co říkáš. A co si budeme povídat, jako když něco nemáte jako kuřáckou věc a nevíte, co v tom přesně je, tak si dávejte bacha, protože zrovna plíce jsou nejdůležitější, protože jsou vstupní bránou jakoby celkově do krevního oběhu srdce, je to všechno propojený, je to tenonký. A těma plícema můžete hodně věcí zničit. Věřím tomu, že třeba menší zlo bude určitě ten, řeknu, HHC medvídek skrz žaludek. Ten žaludek se s tím nějak víc popere, jo, ten to dokáže. Ale ty plíce jsou na tohle určitě citlivější, ty plicní sklípky, vlásečnice. To asi jo, zároveň když si představíme, že budete mít HHC s nějakýma těžkýma kovama, tak pak je podle mě jedno, jestli je kouříte nebo jíte vlastně. Jo, stejně se vám to v tom těle uloží. Ano. Takže hrozně záleží právě, čím je to kontaminovaný. No a proto by bylo nejlepší užívat produkty, které kontaminovaný nejsou. A který budete vědět, že jsou právě registrovaný a budete mít tu jistotu. Jo, tohle není legrace. Zdraví máme jenom jedno. Je to tak. Řekl, je to tak. Zdravíčko máme jenom jedno, ale lepší už nebude. No Tome, tak já ti děkuju za tuhletu debatu příjemnou HCčkovou a doufejme, že za rok HHCčko třeba jako tady bude, to jako nechci, aby se zakázalo, ale doufujeme, že to nikoho zajímat už nebude a nebude to nikoho bavit. Přesně, to bude. Že tady budeme řešit jiný extrakty. Takže to bude takový okrajový produkt. Jo jo, já moc děkuju za pozvání. Taky, měj se krásně. Ahoj. Čau. Vy se mějte taky krásně. Mějte se.